křídel ten rotor na nějaké otáčky, aby se jim trošičku zkrátil vzhled. Takže teď probíhá takzvaná předrotace. A za chviličku se nám tady představí dva výrníky, dva modely, dvoumístné Autogyro Calidus a Autogyro Cavalon. A už se nám tady začíná něco vířit vpravo a zprava po té 0-3 už nám tady se blíží. A jako první je Franta Herring s Calidusem. To je výrník, který má uspořádání takzvané tandemové, v něm sedí ti dva lidé za sebou, protože jsou střední sedačky. A ten druhý výrník, to je Autogyro Cavalon, první byl Calidus, tohle je Cavalon. A tam se sedí vedle sebe. Vidíte, že Franta nám tady přivádí tu obratnost, otáčku prakticky na místě. To je na těch výrcích úžasné, tady je manévrovatelnost. A teď tam tady předvádí rychlost, teď předvítává zhruba nějakou 150-160 km rychlostí. Podobně nám teď maximální rychlost předvádí Jarda Málek s Cavalonem. Tenhle ten výrníček je trošičku pomalej, protože je takový robustnější. Ale zase je tam pěkný ten kontakt s tím pasažérem, který si chcete povídat. Teď nám tady Franta trošičku zamává, mává spíš na úvod, než na závěr. Častá otázka je, co se stane, když ta tlačná vrtule přestane se točit. Vy to uvidíte v závěru. Uvidíte, že je to takzvaně piece of cake, jak říkají Američani, je to prostě v pohodě, ten výrník funguje, i když se mu ta vrtule tlačná netočí. Teď nám Franta se trošičku nastoupá, já vám něco řeknu tady k tomu výrníku, který prolétává. Jak jsem říkal, naučíte se v něm lítat během nějakých 25 hodin, osnova přímo říká 21 hodin. Kdo už něco řídil, tak tomu to bude ještě rychlejší, protože ta pilotáž je velice jednoduchá. Pokud si to budete chtít pořídit, musíte sáhnout do peněženky a připravit si nějakého půldruhého milionu korun. Je to prostě profesionálně vyráběná záležitost. Franta Herring úplně napravo v tom Cavalonu Calidusu nám předvádí takzvané visení. Vidíte, že výrník, přestože ten rotor nemá poháněn, tak dokáže letět velice pomalu, až skoro zastavit. A vidíte, že se nám dokáže krásně točit na místě. Asi kdybychom k tomu přidělali nějakou takovou tu lištu na postřiky, šlo by to s tím určitě taky. Vidíte, téměř na místě a zase rozletí to Franta a plně ovladatelný stroj. Teď si vlastně zavisel, je to s vrtulníkem. Teď se nám blíží. Vidíte, otáčka na místě. Já to, oni kluci, jak vidí tady pořád něco předvádějí, mám problém to usilovat. Podle mě bude další otáčka na místě, vidíte prakticky na pětníku. To jestli ten poloměr je 10 metrů, teď nám předvádí Franta takzvanou spirálku. Ten rozlítal se pěkně. Krásně nám to vybral nad zemí. Vidíte, že ten výrník skutečně je to pěkná hračka. Ty výrníky jsou osazené motory, ten Calidus, ten se teď nalevo, 100 koňovými Rotaxy, tento Cavalon, který teď letí, tak 115 koňovým Rotaxem 914 s turbem. Výrníčky vidíme, že jsou vyvedené v podobných barvách, to jsou barvy právě letecké školy Flyway, která nově otevřela pobočky zde nedaleko v Rokycanech a také v Písku. Jinak další pobočka je ve Vrchlabí a další v Prostějově. Takže na čtyřech místech působí letecká škola Flyway, kde se můžete, pokud máte zájem o tenhle ten, jak říkám, lahodný způsob létání, kde se můžete přihlásit. Ano, a vidíme, Franta Herring nám vypnul motor a vidíte, naprosto bez problémů i s vypnutým motorem dosedá. A co je na výrníku krásný, podívejte, teď se dotkne kolečky a na nějakých 5-10 metrech stojí. Takže tohle to bylo to takzvané nouzové přistání. Výrník je úžasný v tom, že se s ním dá letat i ve velice špatném počasí nebo v silném větru. Říká se, že vítr je přítel výrníku v silném větru.
My třeba létáme výcvik, žáci nám létají samostatně okruhy, když se na letišti vlastně žádný jiný letadlo nevytáhne. Protože dělali instruktorský kurz ve chvíli, kdy i vrtulníkáři říkali, že pouká docela dost. Přesto prostě přistávali. Ten výrník má papírek, že se s tím dá startovat s 15-metrovým větrem z boku. Což si myslím, že s moc dalšíma věcma nejde. Na to, že je to ultralight, patří to do kategorie ultralightých výrníků, takže celé to váží do 500 kg, tento konkrétní typ. Tak maximální startová hmotnost pro tuto kategorii je oproti ultralightům trošku vyšší, je to 560 kg. Takže Franta Hering nám odjíždí a teď nám přistává i druhý výrník s Jaromírem Málkem, instruktorem letecké školy Flyway, s výrníkem Autogyro Cavallo. Na ten nám přistává s motorem a jak vidíte, doveze si ten výrník těsně na zemí tam, kam potřebuje. Dosedne a prakticky na místě zase stojí. Takže dámy a pánové, to byl Franta Hering a Jaromír Málek, piloti výrníku Autogyro.